Previously on the White Mirror. Teď si kaknu a teď to červená. Hey boss, přestaň. Být tak červený. We need 3 boxes in the tool. So, I need some toolboxes with tools. For logic. Tak prostě normálně řekl, že se nemám chodit. Stop feeding pulse, Ashe. Každopádně, fuck, jeho fyzičku bych chtěl mít. Takhle pomalu by neběhal ani Honza Kraus, podle mě. Krause, no tak, málo kofoli, co? Dobrý. Oh oh. Já jsem si přinesl trošku světla, abyste mě jakože viděli. Líp. Jakože. Tak. Hrdu na to, co je tady dál. Jo a... To jsem vešel tímhle. Really? Co dělá tady vůbec? Find exit. Okay. Nechci do vody. Prosím, bitte eine flashlight, bitte. Press X. In the locked part of caves where the monsters lives. H, k, k, h, jo, jo. Zase někam napíšu. Propiska daleko, kašlu na to. Halo, monstra, ahoj. A. H, k, k, h, jo, jo. To má dobrý zvuk. Teď jsem to otevřel. H, k, k, h, jo, jo. 12 seconds later. 2. Já fakt nevím. Já nevím už. O, se to otevřelo. Wow, zase náhodě jak svině. Takže... Pod vodou skoro nic není slyšet, plus. Ty vole, já jsem nesmrtelný prostě. Dobrý den. Tamhle je... Knife... Switch, nebo jak se jmenuje. Krystal, co dejchá bubliny. Gratuluju. Tudy má... Já jsem furt pod vodou, co? Lol, jakoby... Kašlu na to, budu velryba prostě. Jdeme? Fuck, co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Presev. Ty vole, co to zase bylo za zvuky? Co je tamhle? Wow, nic zajímavého. Pič. Kurva, běž, běž, běž. No pič, běž, běž, běž. Co se děje? A... Lol, sem nemůžeš, co? Ty vole, uf. No pič. No pič, rumpuch. No, tak to zkusíme znova. Kurva, F-ko, a rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Tady mám? OK, tak jdeme tam. OK, tak tady už jsme asi venku. Run. Aaaaaaah! Sorry mate, I don't understand you. Do you know how to pronounce correctly? Oh. Já ti gratuluju. To jsou dveře, tady chodit nemůžeš. Dead ass, though. Tak jdeme nahoru. Tady to zase někdo buffne úplně. Totálně. Tady. Ne. Tady. Tak tady. Aaaaaah! Kurňa fix. Uhni. Až mi z toho spadly malé sluchátka. A to máme jako pod barákem metro, nebo co je tohle, sakra zase. Fuuu! Hele, zase nějaká šifra, tak se tohle bude fungovat. H, k, j, k, h. H, k, j, k, h.
Nice! První pokus na pána. Jestli tohle je konec, tak to byly nejhůř investovaný 4 eura v mém životě. A to fakt utrácím za velký pí... Chtěl jsem říct. Velký... blbosti. To be continued. Really? Really? OK. Nejhorší je, že venku začíná stmívat. Takže... vlas v puse, sorry. Venku začíná stmívat, takže je to docela takový... na hovno. Nicméně, co bych řekl o této hře? Tato ta hra se není moc známa, nebo na Steamu je nějak nově, nebo co, nevím. Moment. White Mirror! Ich habe eine nová položka in my inventar in Steam. Danke schön. Mně nefunguje Steam! Nee. Steam White Mirror. Oh, hustý. Tahle ta hra je úplně nová. Ta přišla na Steam 26. ledna. S tím, že je to jakoby asi finální verze, ale to nevím. Dělal to nějaký Rusák nebo co? Nicméně je to ty vole... Fakt jako trvalo mi to hrát asi maximálně půl hodiny v podstatě svým způsobem. Pokud jsem se tam nestratil, protože jsem hrozně chytrý kluk. Teda co tam byla jako velká blbost, tak jak tam vždycky to dává ten kód, tak prostě nikdy to nesedělo tak, jak co on tam napsal. Ta jeho angličtina tam, ježiš, to bych se... Víte co? Je to fakt... Je. Ani nemám slova, jak vidíte. Ach jo, to je jakoby spíš, jak to říct, já jsem takový prostě, že prostě nemám moc dobrý vyjadřovací schopnosti. Každopádně lidi, díky za zhlédnutí, jestli vám tohle to líbilo, tak mi dejte určitě palec nahoru, jestli vám to nelíbilo, tak mi dejte palec domů, dolů a palec domů si taky klidně dejte. Každopádně určitě mi dejte odběr, protože přijde to ještě hodně, bude to velký. Napište do komentářů, co byste chtěli vidět, nějaký hry třeba, co bych si mohl zahrát a tak. A doufám, že se zase brzo vidíme u nějaký další videa, takže se mějte, čus, jak se to vypíná?